Mnoho žen si s povzdechem říká, že by se jich ten jejich partner mohl dotýkat nějak lépe. Jak to jako žena můžeš udělat, aby se tě tvůj muž dotýkal způsobem, který ti dělá dobře? Jmenuji se Denisa Ria Palečková a od roku 2002 provádím ženy, muže i páry nejčastěji ve formě seminářů oblastí osobního rozvoje, partnerství a intimity. V tomto videu ti dám několik tipů, jak přitáhnout ty nejlepší možné doteky a pozornost, jakou si od svého muže přeješ. Ta dnešní inspirace by se mohla jmenovat Inspiruj se kočkou. Kdo alespoň trošku znáte kočičky, tak víte, že kočka má ten dar, že vám přijde pod ruku a vy ji hladíte, ani nevíte, jak se to stalo. A ještě jste celý šťastní, že se můžete dotýkat jejího kožíšku. A ona se vám nastavuje přesně tak, kde si přeje se dotýkat. A když se jí to líbí, tak vrní a je natolik blažená, že ta blaženost přechází i na vás. Na druhou stranu, když se jí něco nelíbí, tak se naježí, zavrčí a když je potřeba, sekne drápkem. A pokud s váma není žádná řeč, tak se sebere a odběhne. Mnoha vztahům by udělalo velmi dobře, kdyby to ženy dělaly podobně. Ne nadarmo se o krásných, přitažlivých ženách říká. To je ale kočka. Protože v sobě tyto ženy mají tu kočičí kvalitu. A kočky jsou velmi moudré. Ony si totiž umí užívat. Umí to nastavit tak, že jim lidé kolem a svět slouží přesně tím způsobem, který potřebují. Umí si přitáhnout doteky, které se jí líbí. A dávají najevo, když se jim něco líbí. Zrovna tak vyjádří, když se jim něco nelíbí. A přesně toto často mužům chybí od svých partnerek. Protože když se on dotýká těla ženy, nezřídka slyší něco ve stylu zase to děláš blbě. A co to udělá s ním? V nejbližší chvíli se urazí a vzdá to. A už nemá vůbec chuť se své ženy jakýmkoliv způsobem dotýkat a snažit. Proto je důležité, abychom si pozornost partnera nevynucovali a abychom ho nekibicovali, ale abychom jeho pozornost, pokud chceme, přitahovali jako kočičky. A to lze nejlépe udělat tak, že se jako žena naladíš na radost a blaženost v sobě. Představíš si, podobně jako kočka, že tvůj muž je tam přesně od toho, aby tě hladil po tvém tělíčku, tak jak ty potřebuješ. Kočky často přichází s tím očekáváním, že ten milý člověk nemá na práci nic jiného, než se zabývat právě jimi. A tak s touto sebedůvěrou přichází a nastaví svůj kožíšek. Podobně to můžeš udělat i ty. A když se ti to líbí, tak je důležité brnět nějakým svým způsobem. Tak, aby tvůj muž byl v kontaktu s tím, že tvoje tělo je plné radosti a blaženosti, a on na tom má svůj podíl. Bude na to náležitě pyšný a bude tě chtít hladit víc a víc. Stejným způsobem s ním můžeš komunikovat, když nějaký dotek netrefí. Můžeš trošku ucuknout, malinko zavrčet, ale s láskou, tak aby ho to nezranilo. A spíš než skrze vrčení, jej navigovat skrze vrnění. K tomu možná budeš potřebovat prohloubit sama svoji znalost toho, co máš ráda a jaké doteky se ti líbí. A naladit svoje tělo na radost a blaženost. Protože to, co máme v sobě, přitahujeme i kolem sebe uvnitř. Já vím, že je těžké v období, kdy jsi třeba přepracovaná, vystresovaná a hladová po dotecích v sobě vykřesat nějakou jiskřičku radosti a blaženosti. Možná ti pomůže, když zajdeš na masáž někam jinam, nemusí to být tvůj muž,
A to ti pomůže trošku dobít baterky a odpočinout si ve svém těle. To, co říkám, se nevztahuje pouze na oblast doteku, ale kočičí chování je inspirující i v mnoha dalších oblastech života. A co chci nejvíc zdůraznit, je tvoje vnitřní vyladění na pohodu, rozkoš a lásku. Díky tomu kolem sebe budeš pohodu šířit a i pohodu přitahovat. Tak jako slyším ženy často plakat, že jejich partner není dost pozorný, není dost vědomý, nevěnuje se jí takovým způsobem, po kterém touží, slyším i muže, kteří zase říkají, no jo, když ta moje partnerka, ona je furt taková stuhlá, ona je v hlavě. A bohužel ti muži mají často pravdu, protože jako ženy jsme si zvykli, že je důležité, abychom byli chytré a výkonné. To je dobrá vlastnost do práce, ale nikoliv do partnerství. A tak jako ženy touží po mužské pozornosti, touží muži, aby jejich partnerky byly více v těle a projevovali více radosti, rozkoše a blaženosti skrze tělo. Na všech úrovních. Například, když spolu jdete na procházku a ty se raduješ z toho světa kolem a hopsáš třeba jako malá holka, říkáš, tady je to tak krásný, ty kytičky tak nádherně voní. Nepochybuju, že tvého muže to potěší a se zálibou se na tebe bude dívat. Když ale jdete na procházku a ty místo toho nad něčím přemýšlíš anebo mluvíš o tom, co byste měli zařídit zítra a co on nezařídil včera, pochopitelně to vašemu vztahu moc nepřidá. A tak jako je nesmírně důležitá radost v každodenním životě, je velmi důležitá i prožitá a vyjádřená rozkoš v oblasti těla. Cokoliv ti dělá dobře v tvém těle, cokoliv je balzámem pro tvé smysly a cokoliv způsobuje rozkoš, je důležité, abys vnímala, kultivovala a vyjadřovala. Když se tě partner hezky dotkne, neboj se dát mu zpětnou vazbu, třeba tím, že uděláš a nebo přijdeš a je vynesený odpadkový koš a ty uděláš Můžeš to klidně trošku přehnat, vůbec to nevadí. I když si u toho ze začátku můžeš připadat trošku trapně, tvůj muž to nepochybně ocení. A uvidíš, že pomalonku, polehonku budete mít víc a víc radosti ve vašem vztahu. A že on pro tebe bude dělat, co ti na očích vidí. Klíčem je, abys vyjadřovala radost a potěšení skrze svoje tělo. A abys ho touhle svou radostí obohacovala a odměňovala tak často, jak je to jen možné. Pro některé ženy ten přechod z hlavy do těla není úplně snadný, protože za sebou mají celoživotní trénink, jak být chytrá holka, která to všechno zvládne. Ale je mnohem zábavnější být ženou, která si užívá, prožívá a cítí blaženost v každé buňce svého těla. Je to hezčí prožitek jak pro ni, tak pro jejího partnera, tak pro jejich rodinu, protože náhle přichází pohoda a uvolnění na místo stresu a napětí. Možná si teď říkáš, že máš dlouhý seznam povinností ve své hlavě, ale věř mi, je to opravdu o přístupu a i to, co máš teď pocit, že určitě nejde změnit, změnit lze. Záleží jenom na tobě. Pokud budeš chtít, přijď se inspirovat na některou z mých ženských skupin. Například seminář Radost a potěšení je zaměřený právě na to, jak to udělat, aby to, o čem mluvím, nebylo pouze konceptem, ale zkušeností. A od žen, které tím seminářem prošly, vím, že velká část z nich okamžitě viděla efekt této své nové zkušenosti na svém vztahu. Říkali mi, že partner pro ně najednou udělal, co jim na očích vidí. Že vnímali, jak on oceňuje jejich krásu a pečuje o ně způsobem, který už dlouho nezažili. Také mi říkali a psali, že mají chuť víc tančit, víc zpívat, více radovat ve svém životě. A že pro tento pocit radosti nepotřebují žádný speciální důvod, že se s ním prostě budí. Doufám, že tě tohle video inspirovalo.
protože je mým záměrem, aby se ženy mnohem víc radovaly a mnohem víc radosti, pohody a blaženosti přinášely do světa kolem. Můžeš se inspirovat i mnoha dalšími videi, které najdeš na mém YouTube kanálu. Můžeš se přihlásit k odběru novinek a nebo na mém webu najdeš řadu článků, které inspirují v oblasti vztahů, rodiny a životního naplnění.